stát. Nádherný májový den, kdy slunce doslova píchá, ale zeleně dosud svěží a na mezích a na okrajích lesa, ba i v lese to všecko kvete, jsme se vydali na pomezí Tišnovská a Kuřimska, spíš je to dnes již Kuřimsko, aby jsme dnes sledovali především příběh Líkovce Vonného, podvečírky nádherného keříčku, který zde kdysi hojně rostl a dnes je tu zastoupen už jenom několika exempláři. Ale ani ty zde by nebyly, kdyby nebylo mého vzácného přítele, nejlepšího botanika Kuřimska i Tišnovska, pana inženýra Jiřího Saula, do jehož hájemství jsme vlastně dnes vnikli, takže on není hostem našeho pořadu, spíš my jsme hosti tedy tady v jeho prostředí, kterému se už desítky let, já si myslím, že už to bude aspoň 50 let, ba i více, věnuje. A on nás dnes tady provede, ukáže nám pár velmi vzácných rostlin a zejména ten líkovec vonný, jak už jsem zmínil, podvečírku. Musím přiznat, že i já z dětství ještě pamatuji, kdy tady ten líkovec vonný byl poměrně hojný, že to bývaly úplně takové růžové plošky a návštěva z Lobice v mém dětství patřila do těch květinových hodin Tišnovska, kdy se začínalo sněženkami někde tamhle třeba u Veselí nad Lomnicí, pokračovalo se bledulemi u Chlébského, pak byly koniklece tady na blízké Malostovické Pecce i mnohde jinde, no a máj ten patřil především té podvečírce. Tak jak to dnes tady s tím líkovcem vonným a vůbec s tou florou vypadá? Vy jste sem chodíval už se slavnou botanickou dvojicí bratří Šmardu, že? Jana a Františka. Ano. Je to už dneska víc než 60 roků. Kdy jako student jsem začínal v 17 letech a připojil jsem se ke družině tehdejších botaniků, které vedl docent Jan Šmarda a jeho bratr František Šmarda, vlastně Mikolok, jo, se kterým jsem až do konce jeho života působil a který mě uvedl do přírody Kuřimska. Vzpomínám si, jak jsme poprvé stanuli na úpatí Čebínky, která byla ještě krásnou vápencovou stepí, dneska žalost pohledět. A potom jsme pokračovali na Zlobici a byl to on, se kterým jsem poprvé se setkal s líkovcem vonným. Čili to není ten líkovec, abych přerušil, co kvete brzy z jara, že ten líkovec jedovatý, vyšší keřík. Ale je to nizonký keříček, který prostě byl na četných lokalitách na Kuřimsku, ať už jmenujeme u Moravských Kynic na Strážně, dále to bylo u Sokolí u Sentic, dále to bylo na Šiberné u České, na Zlodějce takzvané u Kuřimy, že a na Zlobici pochopitelně. Takže dneska nám bohužel prostě zůstal následkem vývoje přírody, sukcesí, zastíněním a tak dále, změnou ekologických podmínek. Nám zůstaly tam bohužel v tomto regionu 4 keříčky, které je nutno chránit jako oko v hlavě. Je to jedinečná rostlina, která prostě nemá období nejen v zdejším regionu, ale i na celé Moravě. Je jenom 13 lokalit a v Čechách 2, které se udržují a mnohdy i skomírají. Je to pro mě teda jeden ze druhů, se kterým se zabývám po léta, mimo jiné, a je působím dále v ochraně přírody na mnoha lokalitách, jo, které se daří zachránit zde některé vzácné druhy rostlin, které dosud přežívají. To je takovým krédem mého života a náplně až do pozdního věku prostě,
Kdy mi ještě síly stačí, tak se snažím udělat pro přírodu, co mohu ve spolupráci s organizacemi, které prostě toto podporují a s lidmi, které mají zájem o tyto věci. To já se domnívám, že po takovém úvodu se můžeme vydat do porostu Zlobice za vzácnou podvečírkou, ale také i za dalšími vzácnými rostlinami. Já si myslím, že tady máme hned jednu pod nohama žlutě kvetoucí. Čili nik řezenský. Ano, Chamaecitisus ratisbonensis, že? Ten patří k těm ještě takovým těm teplomilným druhům, které přece jenom ještě... A ještě jsou i v červeném seznamu v C4, to znamená rostliny vyžadující pozornost. Tak, vzácnější druhy vyžadující pozornost. Ano, tak ten ještě má na Tišnovsku hodně lokalit, hodně. Ale taky jich od dob vašeho mládí, ba i mého mládí tedy ubilo. Tak. No, půjdeme, myslím, tam. Dál. Půjdeme tam, dobře. Cestou k podvečírce jsme se zastavili na takových krásně květnatých ladech, které kdysi asi sloužily jako nějaká pastvina, že pak zarůstaly travou. Ale já se přiznám, že ani z dob dětství nepamatuji, že by tady tolik druhů, nebo v takové hojnosti, ty druhy zde pamatuji, ale v takové hojnosti kvetly. A zvláště ten světle žlutý, to je určitě vzácnost veliká, že? A jak se toho docílilo, že to je tak v takové parádě dneska? V rámci péče o významné krajinné prvky a určité lokality, kde je předpoklad rozšíření a posílení populací určitých vzácných druhů, bylo přikročeno na daném místě k pravidelnému pokosu těchto bývalých pastvin a sadů, které byly v minulosti obhospodařovány i v minulosti intenzivně, kde byly vysoké traviny, které neumožňovaly růst těchto druhů, tak bylo překročeno asi v roce 1998 k pravidelnému každoročnímu pokosu, který provádějí majitelé zdejšího pozemku. A pravidelným každoročním kosením celé plochy se docílilo výrazného posílení populací vzácných druhů rostlin. A to je především dvojštítek hladkoplodý, nebo dvojštítek měnlivý, Biscutella levigata, který se zde rozmnožil z původních, řekněme, 50 kusů, můžeme počítat řádově okolo 100-200 kusů. No, to je určitě. Já si myslím, že jich je i více dokonce letos. Tak to je úspěch, opravdu. No a zřejmě ti majitelé pozemku ale dostávají nějaké dotace, ne? Dostávali, od státu, že dostávali to? Prostě od agentury přírody dotaci, kdy se, řekněme, likvidovali na této ploše i agát a lískové keře, které bránili v růstu, čili se ta plocha zkulturněla pro stránce botanické. A můžeme být za to vděční, že taková lokalita, která je víceméně ojedinělá, že v regionu dneska. Zcela určitě, je, no. Že travnatý porost, který prostě nezarůstá, není zde sukcese, že? Vysoká, čili tím pádem se udržuje diverzita, o tu nám především jde. Bohatost druhů, jo. Ano, ne, tak to je opravdu vzkříšení květnatých hlad, tedy k veliké nádheře. Uvidíme další druh tady, který jako ještě stojí za zmínku. Tady potom kvete ještě. No, ne, to, ne, to je pořád. Ne, to je on, ale byla tady někde i Denisa. Jo. Ale tady ještě potom roste chrpa chrumní, hořetek brbitý tam na konci, že? Čili je tady úžasná diverzita. Jo. Z dalších velice vzácných a na Kuřimsku ojedinělých druhů je zde rostoucí starček celolistý,
který je vlastně zde na jediném stanovišti v celého regionu a vymizel na spoustě jiných lokalit. Zde se udržuje díky kosení a zabránění zarůstání v populaci cirka 80 až 100 kusů. No, to je opravdu vzácnost. Uh-huh. A s ním se nemuselo nic dělat, stačilo ne, to ožnutí? A on jako se dostal, tam původně byl v těch místech a náletem se dostal sem. Čili, ano. No. Hmm. Krásné. Jo. Z dalších zde vzácně se vyskytujících a dneska již úplně na vymizení představuje druh plícník úzkolistý, jo? Který byl na Kuřimsku dříve hojný a dneska už je zde v pár jedincích. Musíme si doplnit ještě, že plícníky známe lékařský plícník, plícník tmavý, jo? A plícník měkký, který je také dneska kriticky ohrožený, že? A zde právě vidíme jeden exemplář druhu, velice vzácného druhu plícníku úzkolistého. Potom tam dál byl ještě, taky víc ho bylo, ale taky tam doznívá. Ještě tady někde na okraji byl taky někde, toto je jako jeden, tady je taky ještě. No, to je nepěkné. Taky, jo. Azurea taky se říkalo, ano. Pulmonaria azurea. No, on má takovou barvu jako kamejka, jo, tak. Sitou. Tak po složitém putování, cesta, necesta, jsme konečně dospěli. Já to nazvu skutečně zázrakem, unikátem této krajiny ke krásnému polykormonu Líkovce Vonného. A já samozřejmě musím pokleknout tedy a vonět. No to je nádherná vůně, mě to připomíná nějaké daleké exotické krajiny. A já už vím od dřívějška, že tento krásný keříček, který je stále lepší tedy rok od roku, se zde zachoval především vaší zásluhou. No. Jak to bylo? Jak se vám to podařilo? No tak, tuto lokalitu sleduji nejméně 25 roku, kdy jsem ho náhodou vlastně tedy objevil. Jsem si, že už tady neexistuje nikde. A najednou jeden proutek to byl, s květem, no a pak šla léta, jeden rok byl slabší, druhý rok silnější, jeden rok ho někdo utrhnul, jeden rok měl jenom poschlý a loňského podzimu byl prostě jenom na vyražení, pak v létě byl poschlý celý a najednou z jara letos zázrak. Opravdu, můžeme říct, po 25 letech jsem neviděl nikdy v takové četnosti jeho nádherný, překrásný, fantastický zjev, který se před námi otevřel. No. Je to opravdu pro mě, a nejenom pro mě, ale pro všechny milovníky přírody, nenahraditelná a přímo nedoceněná památka. No, před chvíli jste vzpomínal, že květenu zlobice poprvé popsal, nebo publikoval tedy právě docet, tedy doktor Jan Šmarda v časopise Krása našeho domova, tuším v roce 1942. No vy to stejně dlouho, možná i déle, tu květenu zdejší sledujete. Které druhy odtud vymizely? No, na zlobici celkem vymizelo asi 25 druhů rostlin. Dříve to byly, když se obhospodoval respařinovým způsobem, že byl to výmladkový les, tak zde byly četné palouky sluné, kde bylo nesčetně moc druhů, zejména hvozdík pyšný, hladíš širolistý, byl tam i hořec, hořepník nahoře, že? A byly tam ještě starček hajní,
že které zde byly. Mimo to v té části orchidejí tam byl stavač nachový, stavač vojenský, ty všechny druhy dneska bohužel následkem vzrůstu a zakmenění lesa a v zastínění lesa vymizeli. No to já si myslím, že to taky tím, že je tu ten křoviný podrost, což dříve nebývalo. Zmohl se také zde veliký křoviný podrost, čímž pádem prostě ta původní rezervace, která byla na Zlobici v roku 1940, kdy bratři Švardové, tehdy po dohodě s obecním zastupitelstvem vyhlásili tuto lokalitu, tak prostě zde bylo popsáno docentem Šmardou 129 druhů rostlin v této lokalitě a zde jich vymizelo 12, pokud jsem teda zjistil. Jo. Jo. Čili u těch vstavačů třeba už není naděje, že by se tu objevili? Ne, tak už není naděje. Jedině zde roste ještě vstavač jako bradáček někdy, tenhle, a sem tam se vyskytuje vemeník, zelený, zelenavý a vemeník bílý v této části. No tak buďme rádi, že aspoň tady tento keříček skýtá jakousi naději, že jednou možná za desítky let z toho jednoho keříčku zde zase bude celá ploška, jak to zde kdysi bývalo, a těch plošek bývalo plno, kdy se sem na Zlobici putovávalo v máji obdivovat tuto květinu. A dokonce, jak staří pamětníci vykládají, tak se na zelný ring do Brna vozili celé koše natrhaných kytiček, to je to nádherné rostliny, a prodávali se na zelném rinku v Brně. Tehdy to otrhávání, samozřejmě bylo to jakési drancování, ale přesto to nevadilo tomu tak, jako právě ty dnešní vlivy, kdy ten les opravdu zarostl, ale pozor, to je díky tomu, že krajina je zamořena, že ona se myslí, že pouze kyselými dešti, ale ona je taky eutrofizována, obohacována dusíkem, což způsobuje právě to zbujení podrostu i v lesích a ústup tady těchto krásných sluncemilných rostlin. No já si myslím, že to je obrovská zásluha, pane inženýre, vaše tedy, a další pokolení vám budou vděčná, aspoň pokolení milovníků přírody, že jste nám tento druh tady zachránil. Já musím na závěr říci, že pan inženýr Saul byl také jeden z prvních, který dostal cenu Jana Šmardy, kterou každoročně uděluje Ekologický institut Veronika, to je brněnský ekologický institut s časopisem, právě za zásluhy v ochraně přírody. Tak samozřejmě pan inženýr Jiří Saul si tuto cenu plně zasluhuje a já mu přeji, aby ještě mnohá léta vydržel svěží a pečoval o květenu Zlobice. Děkuji.